Ahoj, vítám vás opět na kanále MakePro. I přesto, že podzim máme plný práce pro naše klienty, rozhodl jsem se udělat si čas a vyrazit na jeden den na světový veletrh Formnext. Je to jeden z největších veletrhů na světě, který se zabývá aditivní výrobou a 3D tiskem všeobecně. Bohužel veletrh byl 4 dny dlouhý a my jsme měli pouze jeden den na to, aby jsme prošli co nejvíc novinek a zjistili, co je na veletrhu to nejzajímavější. Tím, že jsme na veletrhu byli první den, tak jsme bohužel propásli i představení jedné velké novinky ve spolupráci Prusa Research a Bontech, ale i o tomto si dneska v tomto videu řekneme. Určitě, pokud vás některá z těch novinek, které tady zmíníme, zaujme, tak dolů pod video vám dáváme odkazy na veškeré tyto novinky, abyste si to mohli pořádně prostudovat. Nyní se nebudeme zdržovat úvodem a pojďme se na to podívat. Nejdřív si pojďme v rychlosti zmínit, co nás zaujalo a u čeho nepůjdeme tak úplně do hloubky. Co byla první věc, která nás hodně zaujala, tak byl tisk měkkých silikonových věcí. Jedná se o společnost, která se jmenuje Rapid Liquid Print. Je to společnost, která vyvinula 3D tiskárnu, která pomocí takové dlouhé jehly tiskne tekuté materiály do takového speciálního roztoku na bázi vody. Takže vy můžete vytisknout takovouhle třeba krásnou měkkou kachničku, kterou tisknete do té tekutiny a vlastně ta tekutina vám dělá tu oporu, takže nepotřebujete žádné podpěry, no a jste schopni vytisknout i takto úplně měkké věci. Je to hodně průlomová technologie, ale bohužel u této technologie je trošku problém, že jedná se o průmyslovou technologii s cílovou skupinou velkých výrobců a velkých firm a takováto tiskárna začíná na $200 000. Takže opravdu drahá tiskárna, ale byla to jedna z prvních věcí, která nás tam hodně zaujala, protože vypadá ten tisk opravdu hodně zajímavě. Tady bych rád zmínil, že samozřejmě Prusa měl i svůj silikonový tisk na XL-ku. To je přesně to, co zmiňoval Prusa, že existují firmy, které se zabývají tiskem silikonových a jiných měkkých nebo tekutých materiálů, ale ceny takových tiskáren se šplhají do 100 000. Takže tady máte jeden z příkladů, krásně názorně ukázaný, proč je průlomový tisk na XL-ku, protože to umožňuje tisk doma, samozřejmě má to své limity, ten výtisk je úplně na jiné úrovni, ale dává vám to možnost tisknout hodně kvalitní a do budoucna si myslím profesionální věci, které budou z měkkých tekutých materiálů. Další věcí, co nás hodně zaujala, byla společnost Recreus. Ta představila filament, který má tloušťku 2,2 mm a snaží se s tímto filamentem proniknout do světa 3D tisku. Myslí si, že je to průlomová tloušťka, která je právě mezi aktuálně nejpoužívanější tloušťkou 1,75 mm filamentu a 2,85, to jsou dnes nejpoužívanější filamenty, hlavně ten 1,75, a tvrdí, že s tím filamentem 2,2 jste schopni tisknout mnohonásobně rychle oproti normálnímu 1,75 mm tlustému filamentu, ale zároveň to umožňuje velice rychlý tisk flexibilních materiálů. Zajímá nás, jestli si myslíte, že tento filament pronikne do světa 3D tisku a zdali se tato společnost dokáže s tímto filamentem na trhu uplatnit, anebo jestli to bude slepá ulička a filament skončí neznámo kde. Určitě nám napište do komentářů, co si o to myslíte a pojďme se podívat na další novinky. Co stojí za zmínku je společnost Snapmaker U1. Je to vlastně takový, dalo by se říct, klon Prusa XL, nebo prostě vychází z té technologie Prusa XL, má 4 tiskové hlavy a v dnešní době se postupně dostává k prvním zákazníkům, kteří si ji předobjednali na webovkách Kickstarteru. Snapmaker dokázal to, že využil technologii z Prusa XL, dodal tam své vylepšení a dokázal dostat cenu této tiskárny na hodně nízkou částku a přiblížil tím multitool trh 3D tiskáren i zákazníkům, kteří nemají tolik financí na to si koupit třeba Prusa XL. My jsme si tiskárnu poprvé prohlídli právě na Formnextu a tiskárna nás zaujala tím, že tiskla opravdu kvalitně, rychlost výměny nástrojů byla vesměs úplně stejná jako na Prusa XL a zároveň vypadala docela i solidně. Určitě je potřeba zmínit, že tiskárna není úplně z tak pevných materiálů,
na první pohled vypadá solidně, ale pak když se podíváte trošku víc blízka, je hodně plastová a je potřeba si počkat, jak do budoucna obstojí při mnoho hodinách tisku a zdali nebude třeba poruchová, nebo zdali bude dobrá na údržbu, jestli na ní bude dobrý servis a tak dále. Takže o tom si udělejte svůj obrázek, případně se podívejte zase v odkaze na webovky Snapmakeru a třeba bude tato tiskárna taková, která vás zaujme. Co nás hodně potěšilo, že kromě Prushi se na tomto veletrhu objevily i jiné české značky. Za zmínku stojí třeba Pragostroj, kteří přivezli svoji průmyslovou tiskárnu a snaží se s touto tiskárnou prolomit do světa. Určitě mrkněte na jejich webovky, které máte dole pod videem. Stojí za to se podívat, co nabízí, abyste taky měli přehled o tom, které jiné české firmy jsou schopny vyrábět 3D tiskárny a prodávat je do světa. Další společností, u které jsme se zastavili, byl Filament PM. Je to další z českých společností, která v minulosti vyráběla také filamenty pro Prushu a samozřejmě i ti měli svůj stánek na Formnext, kde mohli lidé získat vzorové filamenty a také zde ukazovali svůj nový nylon plněný skelnými vlákny, který vypadá hodně zajímavě. Plánujeme si tento nylon zakoupit a do budoucna budeme dělat test různých nylonů, takže tento nylon určitě zařadíme do našeho výběru a pořádně ho pro vás otestujeme. Poslední takovou drobnější informací, než se vrhneme na ty největší novinky, byla společnost FiberSeek s jejich novou průlomovou tiskárnou FiberSeeker. Je to tiskárna, která slibuje tisk z kontinuálního uhlíkového vlákna. To znamená, že budete na jedné tiskárně tisknout třeba z nylonu a dovnitř do toho infilu anebo třeba do perimetru toho daného modelu vytisknete kontinuální uhlíkové vlákno a tím získá celý výtisk ohromnou pevnost. Pokud vás tato technologie víc zajímá, tato společnost nyní rozjela na Kickstarteru kampaň, takže můžete se podívat zase do odkazu a případně si třeba tu tiskárnu v tom Kickstarteru předobjednat a využít tak zvýhodněné ceny a podpořit takovýto zajímavý nový projekt. Dalším velice zajímavým stánkem byl třeba například stánek společnosti Hewlett Packard. Všichni znáte Hewlett Packard z světa normálních klasických tiskáren na papír, ale Hewlett Packard se velice intenzivně zabývá také 3D tiskem. A to například mimo jiné třeba technologií MEF, což je technologie, kterou máme zde k vidění, která je schopná tisknout ať už takovéto flexibilní materiály, anebo třeba nylonové díly, které jsou tvrdé, pevné a ten tisk je velice detailní a hodně zajímavý. Je to zase průmyslová technologie, která nabízí mnoho navíc oproti klasickým domácím 3D tiskárnám, tak nám přišlo zajímavé ji tady zmínit. Pokud vás zajímá něco víc o této technologii, opět přikládáme odkaz dolů pod video, ať si to můžete detailněji prostudovat. Samozřejmě pokud byste chtěli o těchto technologiích slyšet něco víc od nás, neváhejte napsat komentář a my o tom rádi natočíme video. Dostáváme se k asi největším novinkám letošního Formnextu, která si nejvíc rezonují 3D tiskovou komunitou. Jako první je to novinka od Bambu Labu v podobě jejich nové tiskárny H2C s technologií Vortec. Bambu Lab vyvinul velice podobnou technologii, kterou si popíšeme za chvíli, a to výměnu trysek v tiskové hlavě. To znamená, že máte tiskovou hlavu, v které měníte trysky. Je to trošičku jednodušší technologie nežli multitool, co máme za sebou v podobě Prusa XL, a to proto, že vlastně ten extruder s větráky a s tou veškerou elektronikou máme na tiskárně jenom jednou, na tom XY uložení, a v té hlavě měníme pouze trysky, které nahříváme indukčně. Bambu Lab využívá této technologie ve spojení s AMS, takže vlastně nám do té tiskové hlavy vede ta teflonová trubička, kterou z AMS systému plníme filament. Nevýhoda tohoto řešení je ta, že pořád musíme čekat na to, než nám ten filament vyjede z té tiskové hlavy a vrátí se nám zpátky. Bambu Lab to optimalizuje, že ten filament odjíždí už v průběhu toho, kdy se mění ty trysky, ale pořád to znamená nějakých 45 sekund na výměnu. Zlepšuje se také odpad, protože vlastně tato technologie nemá téměř žádný odpad při tom tisku, má jenom malou tu krychličku, která vzniká, tu odkapávací věž.
Takže oproti jejich starých řešení třeba v podobě X1C, kde si pamatujete, jak bylo mnoho těch odplivnutí, které z té tiskárny vznikaly a potom ty modely kolikrát vážily míň než ten odpad. Ale myslím si, že je trošičku škoda, že tady Bambu Lab promarnil svoji příležitost tím, že tu technologii vyvinul s tak dlouhým procesem té výměny té trysky. Je to tisk od tisku, ne vždycky těch výměn je tolik a Bambu Lab slibuje, že vlastně máme dohromady 7 trysek na té tiskárně a když k tomu napojíme více do těch AMS systémů, tak máme mnoho různých filamentů, můžeme kombinovat velikost trysky v tom jednotlivém tisku. To je věc, kterou Bambu Lab slibuje do budoucna. Aktuálně není dostupná ve sliceru, takže aktuálně jde tisknout jenom s jedním průměrem. No ale můžeme kombinovat různé materiály, to znamená TPU, PLA, PETG a můžeme tak využívat vlastně těch výhod, které jsme si popisali třeba v Prusa Slicer Academy. Pokud jste Prusa Slicer Academy ještě neviděli, tak mrkněte tady ve odkaze. Je to akademie, která se zabývá slicery, takže určitě stojí za to se na ní podívat. No a od Bambu Labu se posuneme k Prusa Research. Na stánku Prusa Research byly samozřejmě vidět novinky, které Prusa představil ještě před Formnextem. Ať už je to Prusa Core One L, kterou již testujeme a jakmile ji dotestujeme, tak vám určitě přineseme pořádnou recenzi s unboxingem a detailními záběry na veškeré nové technologie. Ale taky třeba Open Printtech, který jsme na Formnextu takto získali a postupně ho testujeme na jednotlivých spůlkách. Ale samozřejmě nechybělo ani nová technologie tisku silikonu na Prusa XL. Ještě než se posuneme k novinkám, které Prusa představil na Formnextu, tak bych ještě rád zmínil, byl tam jeden projekt vysokoškolského studenta, který implementoval na Prusa XL hlavu, která měla sakční trysku, která je schopná přisát nějaký předmět a elektromagnet, který zase umí nějaký předmět přimagnetovat. A tento vysokoškolák vyvinul technologii, že vlastně když třeba tiskneme nějaký model, kam vkládáme matice, tak vždycky musíme dát pauzu v tisku, dojít k tiskárně, ručně tam tu matici vložit a pak zase tisk spustit. No a právě tato technologie je úžasná v tom, že tiskárna na jedné ze svých tiskových hlav má právě tento elektromagnet anebo tu přísavku a ve chvíli, kdy je nutné vložit právě matici do toho tisku, tak ta tiskárna si vymění tiskovou hlavu z té klasické, která tiskla, za tu speciální, dojede si pro matici, tu si zvedne a vloží do toho daného dílu. Pak zase s tou tiskovou hlavou odjede, vyjede s tou tiskovou hlavou, která klasicky tiskne a pokračuje v tisku. Je to zajímavý koncept, který se líbí dokonce i v Prusa Research a co jsem tak se dozvěděl, tak je dost možné, že tuto technologii brzy uvidíme v produkční variantě, kterou si budete moci zakoupit. Další novinkou, kterou Prusa přivezl na Formnext, je Prusa Core One Plus. Jak jsme zmiňovali v našem videu z Prusa Day, tak Prusa Core One Plus právě vylepšuje starou Prusa Core One o ty drobné vychytávky, které má Prusa Core One L. Jedná se například o automatické otvírání a zavírání toho vrchního grilu, aby tiskárna si sama otevřela či zavřela podle typu filamentu, který tiskneme, anebo je to třeba zjednodušené loadování tenkých materiálů, TPU a podobných tím přepínačem, no a také například nový držák cívky. Co se mi u Prusy líbí, tak Prusa pozastavil odesílání Prusa Core One. Někteří lidé si stěžovali, že už týden se z jejich zásilkou nic nestalo, no ale to bylo právě proto, že všem lidem po představení na Formnextu rozeslali e-mail, že jim rovnou zasílají Prusa Core One Plus. Je to drobná změna, ale líbí se mi přístup Prusy, že těm lidem, kteří měli na poslední chvíli před představením této novinky objednáno, tak pozastavili to odeslání a rovnou jim odesílají tu upgradeovanou verzi. Upgrade stojí kolem 300 korun, je to opravdu drobný upgrade a dokonce pokud nepotřebujete mít na tiskárně plusko, tak Prusa nabídnul díly, které si musíte vytisknout pro tento upgrade a můžete si ten upgrade vlastně udělat sami. Nyní maličko odbočím od Prusy ke společnosti E3D, která se zabývá výrobou primárně tiskových trysek
A právě E3D na Formnextu představila novou trysku, kterou nazývá Obsidian 500. U této trysky slibují, že přepracovali trošku ten povrch z toho klasického obsidianu na ještě tvrdší a tryska by měla vydržet mnohonásobně víc než klasický obsidian. Takže tryska by měla být mnohem trvanlivější. Dole pod šedou tedy upozorňují, že 3D tiskový svět filamentů se také velice posouvá a třeba Polymaker vyvíjí velice tvrdé materiály a ani ty nemusí tryska úplně vydržet v dlouhodobém horizontu, ale slibují, že opravdu zvýší svoji odolnost oproti abrazivním materiálům a měla by vydržet mnohonásobně více. K tomu ale také právě ten přídomek 500 je proto, že tryska je stavěná na tisk až do 500 stupňů. No a zde se dostáváme zpátky k Prušovi, protože právě Pruša na Formnextu představil nový heater, který umožňuje upgradeovat Prusa Core One nebo Prusa Core One L na tiskárnu, která bude schopná tisknout mnohem techničtější materiály právě díky tomu, že bude mít ten nový heater block, který bude tisknout až do 500 stupňů. Je vidět, že Prusa se snaží držet krok s konkurencí. Mnoho z vás vyčítalo Prusovi, že právě Bambu Lab má tiskárny do 350 stupňů, tak tady právě Prusa posouvá své tiskárny až na hodnotu 500 stupňů. Tady je taková zajímavost, tyto heater bloky už se nedají dodávat s těmi silikonovými pouzdry, protože ten silikon by to nevydržel a tak už se tiskne pouze bez nich. E3D dělá variantu Obsidian 500 ve variantě klasické a high flow, tak jak jsme zvyklí. E3D lehce odkrylo taky informaci o tom, že vyvíjí zcela revoluční vnitřní geometrii, která by měla fungovat ještě lépe než její aktuální high-flow verze trysek, ale na to si budeme muset počkat do budoucna. No a závěrečnou novinkou, která měla na Formnextu hodně velký ohlas, my jsme bohužel u představení této novinky nebyli, protože Prusa odsunul představení na druhý den Formnextu, ale to vůbec ničemu nevadí. Prusa Research ve spolupráci s Bontech, švédskou společností, kterou určitě vy zkušenější tiskaři velice dobře znáte, představili již v minulosti představený systém INDX. Tento systém není žádnou novinkou, už byl představený v minulosti, ale právě na Formnextu bylo poprvé představeno implementování tohoto systému přímo na Prusa Core One. No a o čem tato novinka je? Technologie velice připomíná technologii Vortec od Bambu Labu, ale není tomu tak. Technologie je hodně odlišná, dokonce Bontech má tuto technologii patentovanou a vlastně obrovský rozdíl oproti Bambu Labu je ten, že Bontech udělal to, že k jednotlivé trysce má přivedenou vlastně tu teflonovou trubičku a v jednotlivých tryskách je zavedený ten filament, s kterým se tiskne. To znamená, že tisková hlava obsahuje veškerou elektroniku, větráky, chlazení a indukční ohřívání a opět si bere pouze tu trysku, která je odložená na přední straně tiskárny, ale nemusí vysouvat a zasouvat filament do dané trysky po výměně a díky tomu tato technologie je schopná vyměnit jednotlivé filamenty během 16 sekund. Co jsem se bavil s lidmi od Prusy, tak se pokouší do budoucna tuto hodnotu ještě zoptimalizovat v rámci firmwareu, aby jednotlivé úkony se překrývaly a docházelo k té výměně ještě rychleji. Troufají si tvrdit, že do budoucna bychom se mohli dostat i na hodnotu třeba 12 vteřin, ale uvidíme. Známe to, dost často jsme slýchali nějaké sliby od různých společností a pak vždycky trvalo dlouho, než byly implementovány, ale pokud by se to dokázalo srazit ještě o 4 vteřiny, tak by to bylo velice zajímavé. Tato technologie, která na Prusa Core One dokáže dostat až 8 trysek v podobě Prusa Core One L, to prý bude až 12, skýtá mnoho skvělých výhod. Můžeme tisknout zase z mnoha různých velikostí trysek, takže můžeme v jednom tisku tisknout z 0,2, 0,4, 0,6, tak jak jsme si říkali v Prusa Slicer Academy. Prusa tuto věc bude
podporovat rovnou od Prusa Slicer 3.0, takže v době, kdy INDX bude dostupné na tiskárny Prusa, tak už to bude implementováno přímo v Prusa Sliceru, takže budeme moct kombinovat tlustou trysku pro tisk výplně a jemnou trysku pro tisk perimetru, aby jsme zachovali detailnost modelu, ale zároveň urychlili tisk, což je super, že budeme moct kombinovat různé velikosti trysek a tím získávat detailní 3D výtisky s rychlým tiskem. No a samozřejmě tato technologie umožňuje také tisk z vícero různých materiálů, takže můžeme kombinovat různé podpěry, třeba podpěry z PLAčka pro model SPEC-G a tím je krásně dostat dolů z modelu a mít přitom krásný finální povrch. Určitě vás ale zajímá, kolik bude tato technologie stát. Zatím jsou to ceny, které jsou předběžné a můžou se trošku změnit, ale pokud si Prusa Core One vylepšíme o 4 tiskové hlavy, tak si zaplatíme 499 €. Pokud si na Prusa Core One budeme chtít dopřát 8 tiskových hlav, tak nás to bude stát 699 €. Tohle si myslím, že je opravdu zajímavá cena a když si spočítáte cenu nové tiskárny plus tohoto dodatku, tak zjistíte, že Prusa bude velice konkurenceschopný i se zahraničními společnostmi. Tady chci jen upozornit, že Prusa aktuálně upozorňuje na to, že Prusa XL určitě po představení této novinky nebude odkloněn na jinou kolej, protože právě Prusa XL nám umožňuje to, že budeme moct tisknout s různými typy tiskových hlav, ať už je to právě tisk ze tekutých materiálů, anebo třeba, jak jsem zmiňoval, speciální hlava, která nám bude v rámci tisku umožňovat vkládání matic nebo jiných předmětů do tištěných výrobků bez toho, aniž bychom museli do tisku zasahovat. Takže myslím si, že trošku nám to rozdělí ten segment na to, že Prusa XL bude typ tiskárny, který bude specializovaný na to, že budeme moct mít různé druhy tiskových hlav, které budou třeba právě tisknout tekuté materiály anebo dělat jinou práci na tom tisku. No a pak tady budeme mít druhé odvětví, kde právě bude Prusa ve spolupráci Bondtech a jejich technologie INDX, anebo třeba Bambu Lab s Vortecem, kde se jedná o multimateriální tisk s různými barvami, s různými materiálami, ale právě s jedním typem nástrojové hlavy. Trošku si myslím, že se díky tomuto upozadí technologie typu MMU3 nebo třeba jiné multimateriálové jednotky, ale samozřejmě to uvidíme, jak se bude trh vyvíjet a co budou 3D tiskaři vyžadovat. Pokusili jsme se vám přinést takové ty nejzajímavější věci, které nás na Formnextu zaujaly. Samozřejmě tam bylo těch novinek strašně moc, ale my jsme měli pouze jeden den a nešlo do jednoho videa shrnout úplně všechno. Ale už teď se můžete těšit na detailní test Prusa Core One L, který vám zanedlouho přineseme, anebo taky se můžete těšit na další díly z Prusa Slicer Akademie anebo z naší 3D tiskové akademie. No abyste nepřišli o žádnou novinku na našem kanále, tak nám určitě dejte odběr. Budeme rádi, pokud nám video lajkujete, no a případně nám napište do komentářů, co se vám líbilo, nelíbilo, nebo co by vás dále zajímalo. Já vám přeji hezký den a těším se na vás u dalšího videa.